Everyone, Arka z Menome a vítám vás u dalšího dílu z Battlestar Galactiky. Hell yeah, s Hemikem. Ahoj, ahoj. Po dlouhé době. A pozor, jsme Cyloni. Ne, jsme na koni, jsme Cyloni. Jedu na koni. Jsme hustí Cyloni. Ty vole, já jsem ještě svou hlodičku neviděl, já jsem ještě za Cyloni nehrál. Já jsem tak nadržený, tak natěšený, tak nahrávám. A já jsem v hateru, já jsem v piči. Já jsem Fabloid. Kde? Apolit, pardon, ne Apolit, Apolit. 242 Apolit? Jo. To tam mám jako doskákat tobě, jo? Fuh, už jsem se lekl. Ooooou. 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 Počkej, až uvidíš Hemíka, se posedeš. Wow. Tak já budu muset teda skočit pro Helinu, ty vole, abych tam k tobě doskákal. Já tam budu 2 hodiny. Kurva, jak se to ovládám. To nevím, ale vidím tu 110 stíhače, tak chvilku vydrž. To už je lepší. To je až moc lepší. Jak se to ovládá úplně. Kurva. Točím se tu jako kokot. Jo, počkej. To desítka si až dole. Jasný. Já jsem bez zbraní. No to si musíš všechno naládovat, že jo? No, to mi došlo, no. Když jsem vyletěl, vole, ze základny, já koukám, vole, koukám. Ty vole, já nemám zbraně. To není dobré, to není dobré, to bych mohl jenom koukat na Hemika, to bych byl spíš taková kamera loď, než ty vole, jaká. Kamera loď. Co to jsem, vole, ne, já nejsem eskorta, nebo jo? Počkej, já musím ale udělat jinou věc, já potřebuji tohle, ne, to je. Decurion, jo. Standard, al. Standard, koupit. Po čem pálí ten debil? OK. To je k ničemu. Tak já automaticky dělám jinak piču. Jo, to nenarvu, no. Teď je jenom otázka, jaké dělá kam? Tak jak jsem je poskládaný, je? Co kdyby si pamatoval, vole? A co to máš teďka? Brighta? Threshera a Maimera. Prosím tě, loď. No, to je dobrý for, no. Ty jsi u Cylonu končil se eskortou? No. A s Maulem, že jo? Takže teď máš Wrighta, to znamená na 2 přední sloty dlouhý dělá, na boční 2 sloty krátký dělá, a víš, tam to asi mít nemůže, co? No, dlouhý dělá, krátký dělá, dobře. A už skáču, ještě chvilku, já jsem u tebe. Takže dopředu krátký, dozadu dlouhý. Ne, dopředu dozadu krátký. Vycetluj mi to jak idiotovi. Prosím tě. Ty máš 1, 2, 3, 4 sloty, že jo? No. Naděla. No počkej. Já tady mám totiž něco, co tady úplně nemá být. Protože tady mám věci na útočnou loď, což já nechcu. No to určitě nechceš, no. Jo, lehké turbovu si říct do prdele. Lehké rozvody RK5 taky. To. Takhle, aby diváci se nedivili, přestupovali jsme.
Natáhl jsem to všechno já, protože jsem byl největší level z největší lodí. Já jsem natáhl veškerý svý kamarády a přeskočili jsme k Cylonům. Tak. Ale díky přeskoku, tak nám vyskákaly veškeré věci z lodě. Takže si to tam pan Arkas musí znova naházet, je to mě. Hra, je to doma. Nebo je to tam. Tak já si pro tebe jdu na Apolit. Pičo. No. No. No měl bys mít Wrighta. Pokud jsi měl Maula za kolonisty, tak teď bys měl mít Wrighta. Řekněme, že jo, Wright startovací balíček, jo. Proč startovací balíček, vole, to je za účko? Já vím, já se jenom dívám. Podle toho startovacího balíčku. Což máš Wrighta, no. Vypadám jako kuda, ale aspoň nemusím řešit problémy s páteří. Tak a já možná pana Arka se překvapím, až vyskočí. Ty vole, vypadá dobře ten můj panďula. A i tady základna vypadá hodně dobře. Baystar si můžem půjčit, když tak kdyby náhodou si chtěl. No to si děláš kozy, ne ze mě. Ne, mám 10 000 oznaků. Nebo 11 vlastně. Nehyu tam, kde je. Proč mám pořád chuť po těch červných střílet? Nevím, a proč já tě furt... A tam seš. Susahemik.cz. To je blbec. Najdu je pozvat. A ani tě netěší to, co vidíš? Sutinka! Hej, pojď sem. Stoj, stoj, brzdi. Teď je přesně to, co budu říkat já. Otoč se kolem dokola, kolem své osy. Ne takhle. Oni znát, já jenom takhle. Nejdřív ji otočíš. Počkej, ty ves nějaký pomalej, kurva. Pojď sem, otoč se ke mně, tak. Pak ji oblízneš a pak sníš. Viděl jsi tu reklamu, ne, vole? Jo, no, viděl. Hej, počkej. Já si trošku stlumím buky. Takže hlasitost hudby tady nepotřebuju. Hlasitost efektu ano, potřebuju použít. Tak, to by bylo. Ale Arkásku, já mám, pro diváky mám docela takový dobrý nápad, jo? No. No ty jsi vtipnej. Tak dámy a pánové, rozlučte se se mnou, já jdu do kytek. Třeba ne. Proč jsi modrej? Ty jsi přestoupil k Cylonu. Ty parchante. No, přestoupil jsem k Cylonu. Ne, k Cylonu, pakote, ke kolonistu. Hemiku, prosím tě, no. Nemáš u sebe nějaké železo, nějaké dřevo, že bych si vykrafil pačičku a šel se zahrbat. To bylo, ale mě svínský vedro. Hej mi počkej vole, já si sundám ty karťase. No tak dělej, já už jsem taky nahej skoro. Bože můj, strašná představa. No. No ne, tak si dřepím tady jako já v trenkách ty vole, tak protože vole ventilátor jsem musel stočit do počítače, aby mi to uchladil vode. No to si děláš kozy, ne. Ventilátor do počítače, ty vole. No to jsem ještě nežera. Tak máme dnes na sluchátka. A tričko je dole. Tak, šip tam s tím. Ty vole, dva let spojeří v trenkách. Ach jo, to svět ještě nežral. To svět neviděl, pes nežral. Počkej vteřinku, co to já to dávám kurva nabitý? Nevím. A zatím jsi se netrefil. No teď už jo, tak teď já jo. Já si prdel, nebo to myslíš, bude smrtelně vážně? Toč to! Ne, to už je moc toč! Na druhou stranu to toč! Chcípně mi! Já jsem schopen pálit ze všech děl, jo. Máš Wrighta? Dal si sexy. Tak co je? Nevím, vole, nemůžu to otočit. A tři, a dva, a on do mě nestřílí, jo.
Nevím proč, ale zase mi jakoby ta loď stála na místě. Hej, nepředělali oni kompletně textury? Ano. Dá si super sexy. Hm, tak jo no, tak papa už mě nebavíš. Jdi do piči. Umři! Drudumtum. Když ty jsi strašně to lehký, jednoduchý. Tak já ale ukážu ti lepšího mazla. Já jsem jednoduchý, píš. Pojď vole na Minecraft, vole, já ti tam ukážu takový obor, vole, budem stavět, vole, fuzní reaktor, vole, a posedeš se z toho. No, ty jednoduchý. No, jsi jednoduchý, no. To je hajzo, vole, podceňuji mou inteligenci. Ne, to já nikdy, vole. Teď jsem si malé vypl počítač, vole. Tak, aktivovat systémy údržby, že jsi mi sebral 1% ze schránky jsi mi vzal. Tak, a co si vezmem, že bych si vzal tohle tu krávu? Asi jo. Jeden na něco zajímavější, než je vraždění mě. No, teď jasný. Já si jenom opravím. Bacha, skáču. Bacha, skáču, tak pozor, vole, všichni pryč. Opravit no tak víš, hovno si vyskočím ven, vole. My jsme totiž s Charlie trošku blbli. Jak jsme dlouho nenatáčeli, tak jsme s Charlie chvilku lítali. No. A, no. Diváci uvidí sami. Když jsi zase expil? No něco jsem vyexpil, no. Amore mio. Amore mio. Jo, do. To byla ta, ne? Ta trouba, vole, karma. Trouba, ty jsi taky, vole, trouba. Ale bude se ti líbit, vypadá to jak půlovec, vole. No do prdele. Startovat ní. Pa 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 para pa pa para da da para da da pa. Nad tebou. Helinka. Helena. Počkej, proč se předu mi připomíná se spoda tvarem žeralka? Taková mazlivá je. Plný mazel, vole. A taková úplně umí to samý, co ten vanýr. Počkej, a co jsi dostal za vanýra? No, tohle to. Aha. Ale musel jsem si otevřít, protože byla zavřená. Jak byla zavřená, vole? Komplet, nebyla advancela. Hele, 69 otan, bojí se? Do. Vektor, skupina. Asi skupina. Pojď, já si nechám rozbít hubu. Počkej, co? Já nevím. 64 tam... co? 69 otan, ty. 64. 64? 69 jo, tak pojď kámo, pojď. Nevím vole, tady ten želuk by tě asi uplácal těma plutovema zadníma, vole. Vole, ty zapleš... Ty kiksnu na tu držku, ty vole, by tě sevřel těma turbínama, no nevím, asi by si se zapotil panáčku. Myslíš si, vole, že... Joj! Myslíš si, že ty zapneš, vole, booster? Joj! Skáč do rytí, běž do rytí, utíkej. No víš, že jo, vole, utíkej, akorát sraby, vole. Já se teda nechám rozstřet v první linii a jen tak pěkně ze zadu. Nenecháme se rozstřet, pojď. Helina je Helina, chápeš to? Chápu, no. Počkej, a proč my střílíme po našem? Jak, po jakým našem? Nic, zase pokud vole mám naklikat našeho, vole. Už ze zvyku, vole, se bojím červených. Aha. A že jsem utíkat modrým. To by byla asi pěkná kolosální blbost. Mhm. Já na něho nedošáhnu. A to hypertrola taky ne. Ta červená se mi nelíbí. Pojď k zadní. Wow. Viper za ta... No tak ten je můj. Bacha na to minový pole jo, i když je to naše. Nevím ještě co to udělá. Tak to otestuj. No, děkuju, nechci.
Super, a je můj. Raptor schopný, no tak chcípni ty neschopný raptore. Tak a teď ty by mě zajímalo. Kde je tady ta? Hele, koukej, Arkásku, mám cíl pro tebe. No, já taky, už jdu po něm, ty mi nějaký kokot než duchl. Jo, aha, on je tady zase za náma, vole, stíháč. Tenhle stíháč, no do piči. Nejdřív se zbav toho hráče, bo, na tom PCčko se vyser. Kamo. Pouza výlet? To čo myš, co, pičo? Hele, práším to do něj, co to dá, vole. Víc už to neumí ta Helina. No. Teď že by zašel zpátky pro sušenku. No nevím, já to nechám na tobě, já se v tomhle nevyznám. Je dole. Akorát jediný, co dělám teďka, to chvíli, co mám, proč? Protože ne? Máš za play slide. Už měl být dám nový play. A já taky málem, ty vole. Nevíš o čuráka, já bych se rád naklikl. Jestli nemáš nebezpečí, tak uskoč. Proč? Máš do zápeček? Zatím to vypadá celkem dobře. Dobře. Podívej, já se tady zastavím, chvilku se to regeneruju. Bacha! Jak bacha, co bacha? Mary Jane 103. A do piče. Má silný děla, viď? Na 103. No, na 103 nic moc, viď, no jo, no. Roší toho čuráka. Střílí červenýma. 39 je to ani, to by šlo. Kde jsme to byli v té 69? Jo, poloha. Jo, 69 to tam. Poloha 69, dobrý, beru na vědomí. You spin my head right, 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 right. Oprav to ty, kamarádko fajn. Než ti řeknu, co tady děláš. Stojíš jak... Ani ne... Jo, piče je mrtvá. Cépně. Uf, ty vole, ty mi dali. Čau. A 100% tady mají vodu, vole. Vypadáš, že ti tam krásně problikávají světýlka. Jiskří ti v očích. Opravdu nemáš zájem. Proč kroutíš tou hlavou furt doleva doprava, ty debile, miláčku? Myslíš si, že bys nás mohl být skvělý pár? Co ty na to, kamaráde? Taky si myslím, poďadej. Tak co? Máte tam vodu, nebo co v tom máte? A je, vole, vole, to 13 000 od nás. Jo, aha, kokote. Už zase se lekl, vole, našich. Kde jsme to byli? 69? Otan. To bych ještě někdo musel vidět. Terlan, Zebrand. Utan, tady je. Jump to. You spit my... Tadadá, už tam skáču 9, 8, 7, 4,5 tisíce 6, vody, 190 tisíc titanů, 10 852 znaků. Let's go! Už jdem za tebou, Hemiru, ti pomoct, ti pokryt tvou velkou tlustou lodní prdelku. Hele, můj prdelku nechám pokoji. Moje prdelka je malinká, kouzelná, úplně boží. A proč mi to letí jenom 49,4? Škola je krásná, škola je boží. Jenom když padá, anebo hoří. Ty vole, radši vidět hořet dětskou nemocnici, než rozletý pivo. Jo, vidíš, toto mi připomnělo, asi musím ještě pro to pivíčko. No, to taky dávám tomu ještě tak 10-20 minutek, zkouknu, co je tady v tom planetoidu, pokud tady bude voda, tak o to budu bojovat, pokud ne, uteču tady odsaď do prdelky, skočím si pro pivíčko, během 10 minutek jsem zpátky a můžeme to roztočit znova. Cože? Oh. Oh, to je sexy. Ja, pa, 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 pa. Asi půjdu pro pití, ne pro pití, ne pro párek asi, jestli máme ještě nějaký. Mám párek? No nevím, vlastně se pojďme mezi nohy, že jo? Tak takový párek určitě jest nebudu.
To by nebylo prospěšné. Jo, ona je tady 117 halberda. Tak počkej, na mě půjdem po ní. No já už jsem skoro u toho, já chci zjistit, co v tom planetu kde je. Čuky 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 čuk, šalalalali, papapapapapapapa, šalalalali. Jsem spocený až na hřití, šalalalali. Mám spocenou celou prdel, šalalalali. Mám taky trochu hláč, šalalalala. Planetoid pořád nedohlednu, šalalalali. No kurva, dělej, skenuj. Na kurci chceš skenovat? Kamo? Mrcho! Nevím proč, ale mám alarmové nebezpečí. Já už vím proč, protože mám za sebou raptora. Tyč. Help me! Help me, vole, já mám za sebou raptora, vole. Raptora, vole. Já tady to mám malinko víc. Ty jsi žemík, vole. A dost raptore, jdeš ke dnu, píčo, chcípni. A furt nevím, co v tom planetoidu je, vole. Ale já vím, co je v tomhle raptorovi. Smrda zkáza, chcípni! Arkásku, víš, že utočí po NPCčku, jo? A my se tady mydlíme s hráčem. A tak dobrý, vole, jinak pohoda. Máš na ten lag, vole, který jsem dostal. A že se mydlíme s hráčem, vole, tenhle, to NPCčku mě, vole, v tuto chvíli ohrožovalo víc. Dobrý. Halberda je dole. Mám tady dva neschopné Vipery. Pořád ještě nevíš, co v tom je? Ne? Ne, skytá, ona mě dodělá skytá, vole, talentovaná. To si děláš prdě, to je PCčko. Já nechci umřít, vole, PCčka, prosím, proč? Díva, tak já sundám tři hráče, no, a mě sundá, vole, NPCčko. Joj. Ty čuráko, ještě jednou měš duch, ti vole, tak ti normálně naperu, vole. Ale bude tady 100% voda a já jsem pro sušenku. Tak běž, já se jdu podívat, jestli tam to voda skutečně je. Oh, oh, tak se nejdu podívat na nic. Harry Joe, to dáš. Du, lidu, lidu, dádej, asi chcípnu, taradada. Tarada, taradam, dam, taradada, dam, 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 zabij toho dřív než jedné! To je v prdeli, oni zabili současně se mnou. Umřel jsi? Jo. Tak, mám si vzít Vrajta, nebo liče? Ty liče, co? Píče, vole. Mrtvej, vole. Kurva, vole. To je normální, vole. Tohle jsou vězný bitvy, vole. Ne, že tady budeš, vole, 14 dní, vole, přežívat, hovado. Já jsem expert na přežití, ne expert na to, jak tady, vole, co nejrychleji chcípnou. Já jsem bojový mistr, nebo co jsem to dostal, vole. Rozkaz. Parada. Co máme tady v té zatáčce? To vypadá jak tlustý střevo. Zatáčce? Co máme v zatáčce? Na zatáčce máme velký hovno. Dva sexy pánové. Železný. Tak, 69 otán a mydli. Kacoury, počkej, že bych se podíval přes ty dveře. To asi nepůjde, co? Ale jo, půjde. Tak jsem jim bugl texturu, trolololololol. Ale jako jsem říkal, fakt musím. Já mám teďka naplánoval schůzku s pár Cylonama, kolonistama. Takže jim musíme nakopat s mým kamarádem Hemíčkem. Mu pravou lásku prdilku. Oh, tady vidím dole sušenku. No, už jsi měl být dávno za mnou, vole. Počkej 10, držin, 20, 17, 16, 15. Para pam pam pararara pam pam. Jo, on je sprtě, už jsemka skočil i Gangner, jo. Gagagagagaga, co? Lady Gaga, vole. Do prdele. Ne, to bude i za chvilku, do prdele. Ne, to bude teď do prdele, bo jsem bugnul zvuk, vole. Nastavení, vole, snímková frekvence. Zapnuto, bojový text vypnuto, ukazatel stavu, ano.
Mě strašně neuvěřitelně serou ty hvězdy, ježišmarja. Oni předělali nastavení. No právě, ale uložil změny, ano. Kročilé ovládání letu vypnuto, obrácené systémy kontroly letu? Ovládání kamery, ovládání boje, různé, HUD, uživatelské rozhraní. Deník pilota, ne, to jsem nechtěl. Protože jsem se pokoušel jebat na nastavení více monitorů, když mám jenom jeden, piči. Trošku nevychytali panáčci, asi si jim budu stěžovat normálně, mi dokurvili hraní. Ježiš, že se jenom ty pojebaný FPSka, šup si mám pryč. Nechci do žádné letky, polipte mi prdel. Suša Hemig, no. Hemig, 40 FPS, to je normální nahraní, ne? No, ale někdo mi píče, píše. Proroctví. Hybridi očekává, ne kurjo. Buď si prav. Hybridi zaručí každý den jedno proroctví zdarma. To jsou ty karty skurvený. Švestka. Šiška. Ne, si prdel vzít vše. Zavřít, políbit prdel. Slušaj mi, to je můj cíl. 2671 vody, ha ha ha. O, to je sexy. Emi? No? Chceš něco slyšet? Jo. Vlevo, patrací droní. Voda, jdeme po ní. 2600 jenom. Točím to na tebe. Ale sedem mi ten vanér jako. Kde ho máš? Nějakou... Jo, tam má vanér. Otázka, mám se tam vůbec přibližovat. Já teď mi dá, že si půjdu sunat patrací drony. Auá! Ovisky, ovisky. Jo, stíhačka, Arino, vole, a jo, jasně, aha. Aha, takže mezerník, vypneme pěkně. Ubegaj, žáček můj, ubegaj. Ty vole, mě tyhle normálně, toto mě úplně sere, ne, moment, na to nastavení nesát. 64 kerber, jo. Ty vole, neukaz to stavu, chci jenom vypnout, ty vole. Já už vím, co mi chybělo. Nastavení grafiky. A kde je nastavení grafiky? No ne, ono to vypadalo úplně nějak divoce. Už to zase vypadá jako hra. Některé věci bych si nejradši povypínal, bo mi to nedělá dobře na oči. Já jsem to povypínal. Co jsi povypínal? To se týká hvězdného prachu, hvězdné mlhy a tak. Oh, kde jsi to povypínal? Kdybych se náhodou od vás střih, tak mi to padlo. A tady to je. Zářivý efekt VIP, procedurální textury VIP, efekty zásahu VIP, vězdný prach VIP, vězdná mlha VIP, efekty zásahu si zapnu. Jo, a co ti tam teďka bude dělat, vole? Použít. Oh, přetížení pohonu útoční lodě na level 7, kde jsem to vzal? Nevím, ale asi to bude dobrý, když nad tím tak žasneš. No, to bude asi kurva dobrý, těžký rajd řídit, šup, ano. Střílej, to... střílej, defektní patrací, dron půjde dolů, trolololololol. Cipní pátrací trole. Tak je super, šikulka. Co máme vpravo? Pátracího drona. Cipní. A já to potřebuji přesunout do skladu, že jo? Do skladu. Na skladku, vole, s tím. Mně se jedna věc, vole, jak je ten text strašně nečitelný. Přibliž se, vole, přibliž se, ať ti můžu nakopat prdel. O 28. To je sice strašně vtipný, ale jak to mám... Ej, tohle se mi vůbec neví. Ah, tady je to! Tu máš. Tak, a už tam je. A... Tak. Tu máš. A tohle můžu pět... What the hell? Na mě, vole, podniká jaký mis, vole, námety. No to psí prdele, fuj. Padej! Co tam vyvádíš? Nevím, vole, já tady, vole, bojuju s defektním bátracím dronem a nějaký mis, vole, tady na mě v ránu dělá na lety. Tady technický analýzy, já mám 4? A kurva, do piči, posadka nemetla, já jsem se osadal, že jsem to vzal.
brdel. Tak já vysel znaku na 24 hodin. To je sice strašně krásný. No. Mám trošku větší problém. Jde po mně jedna menší stíhačka. Menší větší stíhačka, vole. A tak kurva, tak si vyber. Menší nebo větší? Malá velká. Poškození velká. Pff. Čurák. Kaču. Já už jsem, vole, trudum tum. Je. Tak vole, co bys chtěl dělat, vole, když ti taková stíhačka přijde za prdel, vole. Co tva hodíš, vole, ten... No, jak se mu říká, slide, vole. Tak on ti, on do tebe práskne, vole, odrazí se pěkně, takou ti, vole, napadne. To je ono, proto musíš dávat slide. Co to je? Dev Tenland, OP, 7 Vipers, 1 Escort. Ne, vybavení, ale jo, možná jo, počkej, co mám? 3528, sexy. Potvrdit. Řekněme, že si toto vylepšíme. Co si vylepšíme dál? Nebo co bychom mohli vylepšit dál? Ten Lantel. 24 Kerber tady je taky? Dá si z Nendalos toto. Dá si z Nendalos. Čelokon diska vedy čalám. Byl jste...